Jestli pak děti víte, kdo je to Knubík? Tak, a jestli pak víte, co letos provedl? Kdy ale zaspal? Který důležitý den on zaspal? Kdo už ho teda zná, toho vztahu říká, že to viděl? Aha, no. Tak, on mi slíbil, už má i, on je to moderní pejce, má svůj mobil, slíbil, že opravdu dorazí aspoň z nadíjet za prvou stupnice. Tak kolik tónů bude mít stupnice? Kdo bude vidět, tak se hlás, počítejte. Thank you.